Kdyby měl Quest 2 a Quest 3 dítě, vypadalo by asi jako Quest 3S. Jedná se o nově oznámený VR headset od Mety, který je finančně dostupný a nabízí spousty funkcí, které známe z Questu 3. Jestli jste doposud jen přemýšleli nad virtuální realitou, ale přišel vám Quest 3 drahý, možná je Quest 3S pro vás to pravé řešení. Vítejte v virtuální zóně. Quest 3S je odlehčená verze původního Questu 3 po stránce hardwareu. Nejedná se o výkonnější, ale finančně dostupnější model. Zakoupit si jej můžete za $299, zatímco trojka stojí $499. O cenách a variantách Questu však později. Teď se podívejme, co nový model Quest 3S nabízí. Aby Meta zvládla prodávat nový Quest za méně peněz, musela osekat hardware původní trojky. Přesto 3S vypadá na první pohled jako trojka. Bohužel využívá ještě Fresnel čočky, které nejsou oproti Pancake čočkám využitých v Questu 3 tak kvalitní, mají menší sweet spot a musí být umístěny dál od displejů. Je to tedy stejné jako u Questu 2, kdy i tady máte nastavení IPD, tedy vzdálenosti čoček od sebe skokově ve třech vzdálenostech. Na druhou stranu díky tomu, že facelift bude téměř totožný s Questem 2, měla by být možnost použít přídavné čočky z Questu 2 do Questu 3S, například čočky dioptrické či pro potlačení modrého světla. Pokrok oproti Questu 2 pocítíte díky využití procesoru Snapdragon XR 2. generace, který doposud měl jen Quest 3. Ten vám umožní zahrát si jak exkluzivní hry pro Quest 3, tak i ty, které se dočkaly například grafického upgradeu. Mám na mysli třeba Asgard's Wrath 2, Red Matter 2 nebo nedávno vydaný Medieval Dynasty, na jehož recenzi se po skončení videa můžete podívat. Navýšení výkonu zaznamenáte u načítání, celkové plynulosti her a také nahrávání záznamů. Při něm v Questu 2 docházelo někdy k sekání hry či desynchronizaci zvuku s obrazem. Mixed reality neboli smíšenou realitu si užijete díky RGB kamerám stejně jako u Questu 3 barevně. Mixed reality funguje tak, že jsou do skutečného světa projektovány virtuální objekty, se kterými můžete interagovat. To bylo u Questu 2 téměř nemožné, jelikož obraz byl černobílý a v nic moc rozlišení. Osobně doporučuji pro mixed reality například českou hru Trackcraft, ve které si postavíte vlastní autodráhu, po které se následně projedete, logickou hru Infinity Insight a nebo i odpočinkovější deskovku Demio. Je spousta her a aplikací, které po vydání Questu 3 získaly právě barevné pass-through, díky kterému nemusíte už sundávat VR headset z hlavy. Softwarové aktualizace se časem zasloužily o ostřejší pass-through, takže není problém si v něm číst například zprávy z telefonu a podobně. Než budu pokračovat dál, chtěl bych poděkovat členům tohoto kanálu, díky kterým můžou vznikat tato videa. Stejně tak do budoucna plánuji udělat video o tom, jaký je Quest 3 po roce používání a v neposlední řadě se můžete na konci videa podívat na recenzi mého nejoblíbenější VR headsetu. A ano, je to Quest 3. No a teď už zpátky zase ke Questu 3S. Na přední části headsetu si můžete nově všimnout jiného rozložení kamer. Vepředu vidíme dvě infrakamery, další dvě RGB pro snímání pass-through a čtyři trackovací, z nichž dvě jsou vepředu a další dvě na bocích. Meta využívá dobře při trackování i umělou inteligenci, která dokáže propočítat, kde se nachází vaše ruka ve chvíli, kdy je mimo sledování, například za zády. Po vzoru PSVR 2 přibylo na spodu tlačítko pro přepínání na pass-through, kdy před sebou vidíte skutečný svět. Na Questu 3 jsem využíval poklepávací gesto, kdy stačilo dvakrát nebo klepnout a došlo k přepnutí. Tlačítko na regulaci zvuku zůstalo, avšak co mi přijde jako škoda je absence 3,5 mm jack výstupu. Sice používám pro přenos zvuku sluchátka s donglem, avšak přesto bude podle mě pár lidí, kterým bude jack chybět. Většina hráčů podle mě nakonec stejně využije zabudované repráky, které mají celkem dobrý zvuk, avšak já osobně u Questu 3 investoval do špuntu s donglem. Ten se postaral o bezztrátový přenos oproti využití Bluetooth připojení. Podle mě je to tak řešení například pro ty hráče, kteří budou muset přejít z jackových sluchátek na bezdrátová. U ovladačů se revoluce nekoná, zůstaly ponechány ty z Questu 3. Nemají tedy již sledovací oblouky. Nově si můžete ke Questu 3S koupit face cover, který je více otevřený a má nabídnout lepší vtáhnutí do mixed reality her a aplikací. Přibyla i dokovací stanice pro ovladače a nová pouzdra pro přepravu. U těch ale mějte na paměti, že jakmile si koupíte nový popruh, nejspíše už do těchto pouzder svůj VR headset nevměstnáte. Než se vrhnu na závěrečné shrnutí, nesmím opomenout úložiště a konkrétní ceny. K
Quest 3S se 128 GB pořídíte za $299, 256 GB verzi za $399. Můžete využít i slevy u Questu 3, kdy 512 GB verze stojí nově $499 oproti původních 699. V případě objednávky Questu 3 či Questu 3S na Metastoru získáte hru Batman Arkham Shadow zdarma, což se vztahuje na všechny objednávky do konce dubna 2025. Jaký je tedy závěr? Pokud máte Quest 3, nevidím důvod investovat do Questu 3S. Majitelé Questu 2 by ovšem měli zbystřit, jelikož cena $299 je velmi zajímavá. Budete si moct zahrát exkluzivní hry, které byly doposud jen pro Quest 3, popřípadě jejich graficky vylepšené verze, a to díky osazení stejným procesorem. Máme tu pak barevné pástru, otevírající vám nové možnosti pro smíšenou realitu, a obecně si myslím, že nový Quest může přitáhnout spousty nových hráčů, kteří nechtějí moc investovat do virtuální reality. Za mínus však považuji použití Fresnel čoček, nemající tak dobrou ostrost jako Pancake a s tím i spojené nižší rozlišení. Totožné s tím, které znáte z Questu 2. Proto se mi jeví jako řešení sáhnout i po zlevněném Questu 3, stojícím $429 s úložištěm 512 GB. Dostanete totiž to nejlepší, co Meta v tuto chvíli nabízí, a doufejme, že do budoucna přijdou s proverzí a nebo rovnou čtvrkou, která bude mít snad už OLED display. Díky za zhlédnutí a napište mi, jakou virtuální realitu používáte vy a jestli vás Quest 3S nadchnul a nebo naopak nechal úplně chladnými. Díky za zhlédnutí a se příště u nějakého dalšího videa z virtuální zóny.